nedá použít beztrestně, je-li zlé, hloupé, závistivé a jiné manipulační. Ale stejně tak věřím, že slova dokážou dát sílu, dokážou vzbudit důvěru, dokážou lidem pomoci. Já jsem to poctivě přečetla a pokud dokážeme tu knihu dostat těm, co ji potřebují, tak to splní svůj účel, protože to není hurápotník ve smyslu, jako, že se ta choroba zlehčuje, že by tam o tom někdo mluvil, jako, že to je jen tak. Jako. Je jasné, že zvládnutí dá zatraceně hodně práce. Jsou tam popsaná i rizika ve smyslu komunikace s lékaři, že ani tohle není vždycky nic samozřejmého. Že to setkání s dobrým lékařem hned na začátku, že udělá pro člověka s těžkou chorobou velmi, velmi velkou věc. Ale potřebuju si to prostě přečíst, takže já té brožuře popřeji, aby se dostal k lidem. Těm, co ji potřebují bezprostředně, i těm, co ji můžou potřebovat za nějaký čas. Hodně štěstí na cestu brožů. A teď jenom, vidíte, jak se mě klepe ruka? Opravdu jen těch pár kapek. Pozor. Když to bude víc, nic se neděje. Dobře. Já se to jednou schovám. Tak. A navíc čistou budou, to je normálně křest jako v kostele.